Zdravím vás a pánové, vítám vás u trochu víc netradičního videa než kdykoliv jindy, vzhledem k tomu, že většinou jenom hraju hry. A je to spíš tak jako video pro mě, co si tak nějak dělám, jenom abych prostě měl tak nějak přehled taky protože já jsem celkem překvapený, jak jsem se posunul za čtyři roky tady na YouTube. A protože dneska, pokud to video vyjde tak, by mělo, tak by mělo být 22 což jsou čtyři roky vlastně od té doby, co aktivně, v uvozovkách aktivně, natáčím na YouTube skoro každý druhý den, nebo tak nějak, hmm, prostě skoro furt natáčím vlastně, s tím, že jsem měl snad měsíční pauzu, možná 2018, jinak natáčím skoro pořád, možná tak týden pauza maximálně nějak, myslím, že to nedávno se měl. A tohle video prostě jen tak dělám, abych Prostě věděl, že mm, na, že s, mám natočených přes 110 videí, což mě docela překvapilo. Myslím si, že většina z toho jsou herní série. Uh, nějaké, vím, že tam jsou nějaké možné, nevím, jak to započítat přesně, videa, ale mám sto, přes 106 videí natočených, což se ještě určitě zvedne. 482 sabu. Vím, že od vlastně první série, co jsem natáčel Terrarii, kterou vlastně jsem natáčel nějak 2015 možná, což bylo vlastně ještě dost dlouho předtím, než jsem se aktivně na to nějak tak vrhnul. Tak vím, že za tu jsem získal strašně moc uh, sabu, takže vím, že tohle číslo není přesný. Tolik lidí na mě nekouká. Ale za ty, co koukají, tak jsem hodně rád, že si najdou čas, kouknu na nějaké moje video, třeba je to i pobaví, napíšou něco, hodí like, to vždycky potěší. Skoro 50 tisíc hlédnutí. No, OK, to je docela cool, Proč ne? Tady nějaké staty, jinak to je ten, co to je, Social Blade, jo. Jsem právě přemýšlel, na nějaké stránce se podívám, protože mě zajímalo ty čísla všechny a tak. Tak hej, docela zajímavý to tu je, nejvíc mě pobavilo tady Future Projections, když vidíte, že jak se to všechno zvedne, ty čísla, a pak tady máte, vole, pě za pět let, 500 tisíc hled, nutí, skoro 600. Mm, to jsou moc pěkné čísla, to by se mi docela líbilo. <laughs> na každopádně, uh, zvládnu jsem toho celkem hodně, vlastně dohromady to toho zvládnu, protože já jenom natáčím videa, lidi na to koukaj. Takže jsem tak nějak i chtěl zároveň poděkovat za to, že vlastně se díváte na ty videa. A ne úplně teda na všechno, ne každý má úplně cup of coffee tady u mě zrovna, takže natačím tak jako různě všechno, ale ne se, ne každý má nějaký oblíbený styl her, se týče třeba, nevím, toho, co hraju já, někdo má radši M MMORPGčka a taky kraviny, což já třeba nehraju. Nebo jiné hry dokonce, co já vím co, Final Fantasy, <laughs> nebo PS, PS4 hry, PS5 a tak. Každopádně jsem si tak jako ještě hodil jenom tak pro tu prdel seznam. A jak jsem sakra zlal za 4 roky dohrát 67, no dobré, ty dvě ještě jsem nedohrál, A 67, 67 sérií mám na černu. Myslím, že vlastně jsem se tady hodil i ty nejvíc sledované, což byla vlastně ta první terária jedna trojka, která mi vynesla nějakých 300 odběratelů během pár měsíců, což mě překvapilo, jak svině, byla to dobrá série a hodně jsem si to užil. Uh, myslím, že mi chyběly poslední díl na to, aby ji dohrál. Dál mm, dal jsem jí tady, není to úplně jako plnohodnotná série, s tím, že jsem to nedohrál tu Terrarii. Na druhou stranu, teďko nedávno jsem dohrál Terrarii, to je druhá nejsledovanější série. Dohrál jsem 1.4 4 verzi. Hodně mě to bavilo, to je jedna z mých oblíbených sérií. Další věc, co mělo překvapilo, kolik mělo zhlednout jako série, byla Vampír a hned potom Agony. Což jsem teda nepobral, že na tyhle dvě, Agony jsem věděl, že je vysoko, ale Vampir mě překvapil, pokud teda staty nelžou na YouTube, což snad ne, všichni víme, jaké jsou staty na YouTube. A pátá věc byl Shadow of the Tomb Raider, to mě tež upřímně docela překvapilo. Každopádně jo, 67 sérií, kromě téhle terády, kterou tak nějak nepočítám, protože jsem to všechno začal tím Tomb Raiderem 2017, 22. 20. Tak ještě tady tyhle dvě hry. We Happy if... Oh shit, to jsem nechtěl. We Happy Few a Warhammer Vermintide 2, to jsou jediné dvě hry, co jsem nedohrál. Ale jinak všechny tyhle ostatní hry jsem dohrál, takže jako hej, řekněme, že 65 plnohodnotě dokončených her. Což je docela cool, když si to tak vemu, nebo sérií dokončených spíše, tak jsem to měl říct. Her dokončených to ne, protože některé z těch her jsou trochu nadíl. Takže jako jej. Uh, jo, to je všechno. Jenom krátké video, prostě, že jsem chtěl udělat, poděkovat za ty čtyři roky, kdy vlastně jsem se dostal tolika úžasným hrám. A pokud jsem si s pár lidma na YouTube, co mi píšou občas v komentáře, vždycky si rád tak nějak odepíšu, že jo, pobavím se tam v případě s někým teďko vlastně při té natačení Salesforceu, se bavím přímo s těma vývojářema, takže to je docela zajímavý, být přímo, tak nějak natačet sérii, če, vlastně českou hru prostě A přímo se bavit s těma týpkama, co to vyro vytvořili, to je hodně cool A jo To je asi všecko Doufám, že budou další čtyři nebo více let Natáčení Třeba to číslo těch bump nem ještě víš, Třeba actually budu mít za pět let, vole, 600 tisíc a skoro 4 litry sabu, možná to bude víc, možná to bude mít, nevím. Možná nebudu mít čas a přestanu natáčet, ale myslím si, že tyhle 4 roky rozhodně jsem se nenudil a furt mě to baví, těším se vždycky na natáčení. Teď budem dohrávat Cyberpunk, poslední video, které už mám 48 epizodu, vychází zrovna 49, kterou vlastně tady nahoře dokonce mám, že ji přímo aplauduju taky do, budu dohrávat Salsled a mám další série v plánu. Tento rok vychází bombové hry, takže zase budem bude se nahrávat, jo, zase v tom ztratím strat, několik hodin. A taky mám v plánu jednu novou sérii, co se týče Minecraftu. Um, nebude to úplně herní série. A co se týče jako klasické herní série, trochu nějaký twist tam bude v tom, není to úplně normální. Takže pokud to někoho bude zajímat, tak když jste tohle video, tak určitě na to si můžete těšit v blízké době, pokud se dokopu k tomuto natočit konečně, protože jsem líné hovado. jo, ještě jednou děkuju a u nějakého dalšího videa, popřípadně nějaké další série, zatím čus.